Krásná ženo, máš ráda lunu? Náš vnitřní svět ženských emocí? Každý den ji můžeme pozorovat na noční obloze. Každý den má jinou tvář a když je kolem úplňku, tak její chladivé stříbřité světlo prozařuje noční temnotu a vytváří tu neopakovatelnou, magickou, pohádkovou atmosféru úplňkové noci. Vždy mě něčím fascinovalo. Už jako malá jsem se ráda dívala z okna na noční oblohu. Pozorovala to mihotající se světlo hvězd a lunu v úplňku. Vyvolávalo to ve mně pocit, kterému do dneška říkám volání dálek. Doslova mě to táhne tam nahoru, do vesmíru, prozkoumávat ten tajemný svět vesmíru a hvězd. Když mě bylo 43 let, seznámila jsem se s nádhernou ženou, s Mirandou Gray, autorkou knihy Rudý měsíc. Ona mě tenkrát zasvětila do tajů ženské cykličnosti. Mně se všechno propojilo, všechno mi to do sebe zacvaklo a můj život se obrátil doslova vzhůru nohama. Objevila jsem, že můj život ovládají cykly a ten nejdůležitější cyklus je právě cyklus lunární. Pojďme se tedy spolu podívat na to, jaká tajemství luny ovládají naše ženské životy. Luna ovládá přírodní cykly tady na Zemi i vodu. O všemožných vlivech luny na přírodu, na rostliny, na živočichy jsem psala již dříve ve svém článku Měsíční alchymie. Najdete jej na mém blogu, na mých webových stránkách lunarnižena.cz. Silnou gravitační silou luna ovládá hladiny našich moří a oceánů, které se rytmicky střídají, vzdouvají se nahoru a klesají zase dolů. Možná to znáte ještě ze zeměpisu, říká se tomu slapové jevy, anebo také příliv a odliv. A úplně stejnou silou luna ovládá i vodu uvnitř našich těl, jen její projevy jsou daleko jemnější a subtilnější a proto to zaznamenávají většinou jen velmi citliví lidé. Starověké matriarchální kultury byly svým životem velmi úzce propojeny s přírodou a s jejími cykly. Lidé tenkrát velmi dobře znali oběhy vesmírných těles i luny a jejich cyklické změny a projevy na počasí. Už z té doby se dochovaly velmi kvalitní a odborné lunární kalendáře, které označovaly jednotlivé fáze měsíce, úplňky a novoluní a byly využívány zejména právě pro práci v zemědělství. No a jaký je vliv luny na naše ženské tělo? Tak poslouchejte. Luna a lunu. Je tam stejný slovní základ a přitom se jedná o dvě odlišná slova, měsíc a děloha. Ta podobnost jistě není náhodná. Naše děloha je přímo ovlivňována energií luny. Víte, že naše děložní sliznice prodělává během 28denního cyklu určité pravidelné změny. Určité pravidelné změny samozřejmě probíhají také na vaječnících a také v našem hormonálním systému a v celém našem ženském těle. A tento 28denní cyklus je stejně dlouhý jako cyklus oběhu luny kolem Země. Luna má přímý vliv na ženské tělo a na ženský reprodukční systém. Tomuto cyklu u žen se říká menstruační cyklus a oběhu luny kolem Země se říká lunární cyklus. Proto také ženské cykličnosti se může říkat měsíční neboli lunární cykličnost. To, jak se pravidelně střídají jednotlivé fáze během menstruačního cyklu a jak jsou propojeny s cykly luny na obloze, se můžete více dozvědět v mém online semináři Lunární žena 1, který rovněž najdete na mých webových stránkách a je takovým nejen velmi praktickým průvodcem životem menstruující ženy, ale zároveň i takovým vhledem do právě těch pradávných ženských mystérií. Ženy mohou mít často menstruační cyklus sladěný z úplňky a z novoluní. A dříve právě v těch starých matriarchálních společnostech se menstruační cyklus ženy velmi uznával, velmi se oslavoval a velmi se ctil a podle toho se slavil cyklus takzvaného bílého nebo rudého měsíce. Ženy, které měly ovulaci během úplňku
a menstruovali tedy za novoluní, slavili cyklus bílého měsíce a je to takový cyklus, kdy se tvořivé síly ženy potkávají s tvořivými silami luny, jsou vzájemně podporovány, zesilovány a vedly k plození dětí, tedy k materializaci té ženské tvořivé síly tady v tom hmotném světě, prostě v vytvoření děťátka. Pokud žena měla ovulaci za novoluní a menstruaci za úplňku, říkalo se tomu takzvaný cyklus rudého měsíce a ten nevedl k plození dětí, ale vlastně k projevení té ženské tvořivé síly v jejím vnitřním světě, v její vnitřní psychice a vedl k takovému vnitřnímu psychickému nebo spirituálnímu vývoji této ženy. Cyklus rudého měsíce bývá muži vnímán jako takový silnější, nebezpečnější, nekontrolovatelnější a proto v patriarchálních společnostech, ve které žijeme tedy i dnes, nebývá příliš kladně přijímán. Ženy, které se naučily vědomě vnímat jednotlivé proměny svých energií, emocí, nálad během menstruačního cyklu, tak vnímají vlivy luny na své tělo i v době po menopauze, tedy v době, kdy už menstruaci nemají. Samozřejmě, že ty projevy luny na naše tělo jsou daleko jemnější a subtilnější a nejsou tak zřetelné, jako když žena menstruuje. Ale možná mnohé z vás sami víte, že úplněk má vliv nejenom na to, že někteří lidé jsou náměsíční, ale že ženy často zažívají takovou větší tenzi, větší takovou psychickou excitaci nebo napětí. Mnoho žen má třeba migrény, bolesti hlavy, různé poruchy spánku během úplňku. A naopak, když přijde novoluní, tak mnoho žen mi hodně potvrzuje, že cítí takovou větší potřebu odpočinku, větší útlum, jakoby mají takovou nižší energii a zároveň cítí ale takový větší vnitřní klid a cítí to vědomí nových začátků, protože novoluním začíná vlastně vždycky nový cyklus. Těmito vlivy luny na ženské zdraví a ženskou psychiku se zabývám s mnoha ženami, právě i na svých individuálních konzultacích lunárního léčení a ženy bývají často velmi překvapeny tím, jak zřetelný vliv mají vlivy luny na jejich životy. A jak to bylo s lunárními bohyněmi? Antika přináší nádherný mýtus trojjediné lunární bohyně, Panny, Matky a Stařeny. Jako Panu známe řeckou bohyni Artemis nebo římskou Dianu, která bývá zobrazována jako mladá dívka, lovkyně s lukem a šípy doprovázená laní. Tato bohyně se projevuje ve fázi dorůstajícího měsíce a symbolizuje ženskou nezávislost a také plodnost. Krásná, zralá žena s diadémem ve tvaru půlměsíce, jedoucí na voze taženém koňmi či voli noční oblohou, je Seléné neboli Luna. Bývá připodobňována luně kolem úplňku a je to archetyp matky. Je to tedy archetyp té krásné ženy, která miluje bezpodmínečnou láskou, podporuje a vyživuje. A pak je to třetí z bohyní a to je stařena Hékáté. Hékáté bývá zobrazována s klíči, pochodněmi a hady, někdy mívá také třeba 3 hlavy. Jde s ní tak trošku strach, ale každopádně symbolizuje tu moudrou ženu v nás. Odpovídá jí fáze ubývajícího měsíce a novoluní a je vlastně tím archetypem čarodějky, té naší vnitřní vědmy. Jak se orientovat v těch jednotlivých ženských archetypech, Panny, Matky, Kouzelnice a Vědmy? Právě návod k tomu najdete v mém online semináři Lunární žena 1, který najdete na mém webu. Je to takový opravdu praktický průvodce nejen menstruačním cyklem, ale i takový mýtický vhled do ženských archetypů a je rozhodně velmi dobrou pomůckou i pro ženy, které už menstruaci nemají, protože i ty se potřebují orientovat v jednotlivých archetypech ženství, které se v nás projevují během celého života a které právě odpovídají střídajícím se fázím luny na obloze.
Velkou kapitolou je Luna v astrologii. Luna je v astrologii odpradávna považována za ženskou planetu. Je takovým jinovým ženským protipólem Slunce. Je to vlastně nejsilnější ženská planeta a vládne znamení Raka. Luna charakterizuje naše vnitřní emoční prožívání, naše pocity, naše instinkty, naše podvědomí, ale také náš pocit bezpečí a potřeba bezpečí a také charakterizuje matku a náš vztah k matce či k mateřství. Luna charakterizuje také to, jak reagujeme na vnější svět a jak pečujeme o druhé, anebo jak si přejeme sami, aby o nás bylo pečováno. Luna také charakterizuje náš vztah s matkou a nebo to, jakými jsme sami matkami. Luna zároveň ukazuje na náš vývoj a na naši potřebu růstu. Symboly Luny jsou třeba diamanty, stříbro, křišťály, smaragdy, malachit a nebo taky třeba perly. Zvířaty, která doprovází bohyni Lunu, jsou labutě, husy a v podstatě veškeré vodní ptactvo. Její barvou je stříbrná, bílá nebo zelená a element, nebo živel, který odpovídá Luně, je samozřejmě voda. A když se podíváme na naše slovanské koloroku, tak je to právě bohyně Rusalka, která vládne období, kdy vlastně máme slunce ve znamení Raka, to znamená zhruba je to od letního slunovratu do 21. července. A bohyně Rusalka je bohyně našich vod, ale nejen těch vnějších, to znamená jezer, rybníků, řek a moří, ale je vládkyní také těch našich vnitřních emocionálních hlubinných vod. Takže i tady je krásná souvislost mezi Lunou a Rusalkou. Projevy Luny v sobě samé můžeme nejlépe zkoumat právě v čase Rusalky. Je to čas po letním slunovratu, je to čas těch horkých letních dní, kdy po letním slunovratu ty hektické energie máme potřebu vyměnit právě za klid, za stišení, za takové ponoření se do sebe. A já vždycky vnímám velkou potřebu doslova ponořit se do těch chladivých vod svého podvědomí a zkoumat a prozkoumávat a hledat ty své skryté poklady, pomyslné perly na dně. Pojďme se tedy podívat na projevy Luny v jednotlivých slunečních znameních. Luna v Beranu projevuje své emoce rychle, instinktivně, intenzivně a upřímně, ale mohou ji provázet nekontrolovatelné výbuchy vzteku a sebestřednost. Luna v Býku je emočně klidná a stabilní. Důležité je pro ní materiální zabezpečení, bezpečný, klidný a smyslový domov. Může být ale také tvrdohlavá a někdy příliš lpět na materiálnu. Luna v Blížencích své emoce potřebuje promyslet, prokomunikovat a sdílet s druhými. Může být ale roztěkaná a má sklony někdy od skutečné emocionální hloubky utíkat k povrchnosti a k drbům. Luna v Raku je velmi pečující, empatická a citlivá. Své bezpečí nachází zejména v domově, soukromí a hlubokém sdílení s druhým člověkem. Může být ale náladová, vztahovačná a citově závislá na druhých. Luna ve Lvu své city projevuje hrdě, vřele a někdy i dramaticky a má ráda obdiv a uznání. A pokud to přežene, může se u ní projevovat egocentričnost, uražená ješitnost, panovačnost a také závislost na chvále. Luna v Paně své city filtruje skrze rozum a užitečnost. Bezpečí nachází v čistotě, v systému, v pomoci blížním a také v detailech. Ale Luna v Paně může být také někdy extrémně kritická, rýpavá, neschopná uvolnit se a jen tak se radovat ze života. Luna ve Váhách touží po klidu, harmonii a kráse. Bezpečí nachází v partnerských vztazích nebo taky v umění a ve sdílení ve dvou. Má ale strach z konfliktů a často tak nějak potlačuje sama sebe,
proto bývá často závislá na názorech ostatních a může být i pokrytecká. Luna ve štíru má emoce velmi intenzivní a magnetické. Touží po absolutní pravdě až na dřeň a po hluboké intimitě. Může být ale až destruktivně žárlivá, podezíravá, manipulativní a paranoidní. Luna ve Střelci ráda předvádí svou pozitivní náladu, optimismus, velkorysost a svobodomyslnost. Bezpečně se cítí, když poznává něco nového, ať už je to cestováním, anebo se ráda noří do nových poznání. Někdy může být velmi netolerantní, ale k názorům druhým a může utíkat před skutečně hlubokými emocemi do takového jakéhosi snového optimismu. Luna v Kozorohu bývá emočně velmi zdrženlivá. Bezpečí nachází v práci, úspěchu a pravidlech. Má sklony upřednostňovat potřeby druhých před svými potřebami a zároveň může mít strach z vlastní zranitelnosti a proto se někdy projevuje jako taková citově chladná. Luna ve Vodnáři, což je i moje luna, je nezávislá, originální a přátelská. Bezpečí cítí, když má nadhled nad situací a třeba pobývá v nějaké přátelské komunitě a zažívá duševní svobodu. Někdy může být ale citově odtažitá, neschopná snést hlubokou intimitu a proto se potom raději izoluje od ostatních. Luna v Rybách se projevuje bezbřehou empatií a mystickou vnímavostí. Bezpečí cítí, když zažívá duchovní spřízněnost, samotu, umění a nebo bezpodmínečnou lásku. Díky tomu má ale někdy sklony úplně ztratit své osobní hranice a sklouznout do role oběti nebo spasitele. A má samozřejmě díky tomu také sklony k závislostem ve vztazích. Tak co? Našla jsi tu svou lunu? Pokud ještě stále tápeš, můžeš využít mé astropsychologické poradenství. Každopádně propoj se s lunou, jejími symboly i jejím poselstvím. Tvůj ženský život pak dostane úplně nový rozměr. Úplňková noc může být tím nejvhodnějším časem pro krásné a magické propojení s lunární bohyní uvnitř sebe samé. Prostě neboj se být proměnlivá jako luna na obloze. Pak jsi tou pravou ženou.